Máme tady part 1, vyměna manželek a můžeme jít rovnou na to. Já na mámu, ale pryč, opět. Tak. A nepředstavíme si tyhle rodinky, protože by to bylo tak dlouho a potom by se to natočila celá. Takže blá, blá, blá. Tak jako první půjde... To jako první půjde, oni jdou čekat dolů. A bože. Poseru totálně. Oni jsou ještě v pyžamu. No to je jedno. Tak budou. Jo. A kakala Ančka na věci se vykakala Vaška. Kábala se na věciš. Tady půdečka. Kde je? Tady. Dobrý den. Dobrý den. Nahoře jsou ještě 2 děti, co mají 5 let. Ano, dobrý den. Já jsem Simona. Já jsem Adam. Já jsem Lola. Dobře. A tamto? To je ta malá? Mája, 1 rok. Ty jo. No, tak jako předtím jsem mluvila normálně, a teďka budu mluvit na tohle, to nějak pošířeně, jo. A kolik bude jako lako, ty vole. No, to je jedno. Mě to nezajímá. No, tak mě pojďte jako aspoň převez, ne? Jako to je normální, mě převezne, tak pojďte. Páni, ale my nemůžeme, to si musíte sama prohlídnout. Jako, co si to dovolujete? Co? Pane Bože, jdu si to prohledu s náma. Dobře, tak půjdu s váma. U chudé rodinky, jalala. Kde ten táta volá? Dobrý, tak. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Sorry. Dobrý den. Dobrý den. Tak, to jste vy? A proč máme jako syno pečení? Pardon. Nic se neděje. No tak, já jsem Leila, těší mě taky. A je mi 39 let. Já jsem Adam, teda já jsem Nikolás a je mi 41 let. Já jsem Anička a je mi 17 let. My máme Lolu a taky je 17 let.
Jo, tak to je paráda. Jo, a jsem tu nejnormálnější. Co jsi to řekla? Co, jako jsem fakt nejnormálnější. Co jsi to? OK. Takže jako provedete mě tady v tím domě trošku, tak si to prohlídni sama, ne? Ty čuláku. Co si to dovoluje, vole? Já vás provedu. Děkuju. Tak, tady je váš pokoj. A od mého tačky. Dobře. A pojďte dál. Mám to držet takhle, je to dobré? Asi ne, že? Radši se jdu dívat na moji teličku a vy se nebudete dívat. A kdo se chce dívat, pane bože? Ne, asi. Tady je kuchy, nemáme tam moc jídla. A tady pořád tata pije pivo, takže pardon. Dejte mi to pivo, sakra. To je tak výborné. Takže tak a tady je jak se to jmenuje, nevím prostě, jak se to týká jmenuje, prostě nevím, tady je koupelna, no dobrý. Aha, a tady je můj pokoj, dobře, tak jo, děkuju, že jsi mě provedla, jo, není zač. V bohatým domě, co se děje. Tak, už jsem vás provedl, jste ráda? Nynější vláda vyčuláci. Pane bože, a tady máte se mnou pokoj, no. Pane bože, co to je za pokoj hnusný? No. Pane bože, my nejsme vůbec takový. My jsme chudí. Pane bože, a koho to zajímá, jako nikoho asi. Večer. Uděláte mi snídani? Ne, udělej si sama. Dobře, tak jo, já řeknu asi tatovi. Tati, uděláš mi snídani? Tak ať ti udělá ona, ne? Ona právě, že nechce mi ji udělat, protože já si neumím. Já ji umím! Co si to? My pick-up. Paky, já to umím, ti hajzlečku. Ne, neumíš. Dobrý, jdeme spát. A jako máte tu nějaké věci vůbec? Protože já nebudu půjčovat od mojí přítelkyni nějaké oblečení, jako co si myslí, pardon? Co si jako myslíte, že vám půjčím oblečení? Já radši jdu pryč, jo? Že ani nemám hlad, pane bože. Jen nechutná, úplně blé. Tak já zaberu telefon. Tak. Doufám, že nám nic neukradne. Pokud jo, tak si to všechno zaplatí sama. A mě to vůbec nezajímá, vole. No, už jdu asi spát, nějak tak. Jo.
Pane bože. Já fakt jako totálně to nechápu. Proč? My šli všichni do výměny manželek. Pane bože. Je to něco lidičky dělám. Konečně můžu jít spát. Jo. Tak já si půjčím. Tak si půjčte toto. Díky, kámo, jsi hodný. Dík, ale vy ne. Ty vole, ty hajzle. Tak jo, tak já jdu spíkat. Vypal pryč. Dobře. Jo. Ach jo, já nevím. Došla mamka do výměny manželek. Hej. Chudé rodinky. Kapibára. No dobře, tak asi můžeme jít spát. Dobře. Co to sakra je? Budeme dělat, že to tam nemá, jo? Budeme to dělat, že to tam... On to prostě... Budeme prostě dělat, že to tam nemá. Tak jo, dobrou. Jdeme spát, vole. To mají prostě všichni. Lednička je otevřená. No spát jdem. Tady. To vypnu. A dělej spát. Ty mi rozkazuješ? Ne, nerozkazuješ. Ale aj tak. Spát. Dobře, jakože půjde tohle. No. Když spíš půjdem tohle, jo? Je to pro mě hezčí. Dobře. Dobrou noc. Pane bože. Ještě já musím spát, já se bojím, že mě někdo ukradne. Teď nemám, vole, ten náhodno, jdu spát. A tohle by byl konec, dejte like pro part 2. Pa.